Takže vás tady všechny vítám a nějak tak volně bych navázal na kolegy z předchozí prezentace, ale nebyl to tak úplně ten původní záměr. Ten původní záměr byl vám představit Sigmu jako otevřený formát signatur, které jsou pro zpracování logů, protože těch je úplně strašně jakoby moc formátů a je v tom strašný zmatek. Je to prostě potřeba takovým způsobem ty logy popsat, abychom, tak jak říkal tady kolega, prostě z toho dostali ty tagy. Hele, tohle to je prostě typicky, já nevím, nějaký počáteční útok začínající, toto je kradení dat. Jo, to je přesně tady k tomuhle tomu to je a ukážu vám, jak to uděláme. Tady ta Sigma je takový způsob pravidel, který je nejpodobnější Jára pravidlům. To vám taky všechno potom ukážu, anebo prostě pro Snort nebo Surikatu. Takže ještě jenom kolegyně mi říkala, že jsem zapomněl tam dát mem, tak dneska je 17. září, což je přesně 23 let, kdy vyšel deník Metro a v něm byla naše nejcitovanější odbornice na kybernetickou bezpečnost s jejím tvrzením, tyhle aféry každého jenom otravují, já bych všechny ty internety a počítače zakázala. Jo, nikdo ani NÚKIB nemá tolik citací prostě jako tahle ta paní. A je to sice jako jenom jeden způsob, jako, jak té kyberbezpečnosti pomoct. Jo? Je to ten právní nebo legalizační, jo? Ten to jako samozřejmě všechno neřeší, jo? Ale jako určitě to jako není úplně špatný nápad. No a tady vidíte prostě, k čemu se to od těch samotných Sigma pravidel dostalo. Jo? Všichni mě říkali, Petříko, oni těm zkratkám nebudou rozumět, takže jim to prostě všechno musíš jako pěkně vysvětlit. Takže vám řeknu, co to je SIEM, jak to tak jako prostě vypadá a jak se dostaneme k těm pravidlům, proč to tam potřebujeme, jo, a aby to bylo i prostě pro takový lidi, kteří si to chtějí prostě nějak jako doma prostě vyzkoušet, dejme tomu. Takže SIEM je Security Information and Event Management, znamená, že to je nějaká zpráva prostě bezpečnostních událostí a jako obecně dat. Jo? Ukážu dál, open sourceové implementace jsou, nebo něco, co se tomu blíží, jo? OpenSearch, Elastic, Greylock, OSSIM, pak ty další už moc neznám, Prelude, SysLogNG a Windows Event Collector. Jo? Není to úplně ono. No, nejdřív bych možná ukázal. Tady vidíte, jak si Gartner, to jsou takoví konzultanti, kteří všechno kritizují, všechno znají a všechno už viděli, tak jak si představují, že se jakoby dobře prodávají tady ty nástroje typu prostě SIEMu nebo XDR, to je jedno. Jo, vidíte, že tam je prostě nějaký ten exabeam, jo, který já jsem vůbec neznal, dokud jsem si nevzal tenhle ten report, takže jako asi budou dobří. Pak je tam IBM QRadar, Splunk, Logarithm, Elastic, já nevím, jo, takový ty klasický, který jsem jako už viděl. Proto jsem chtěl tu otázku, jestli SIEM XDR není. XDR je vlastně takový systém, který má data, které jsou spíš jako známý pro něho. To znamená, on si bere prostě jakoby známý typy logu, třeba já nevím, když je založený na nějakým antiviru a já nevím, třeba v tom případě tady jako Cisco, tak Cisco má třeba Klamav na otevřený antivir a zároveň má Snorta, takže ten XDR prostě bude pracovat na Klamavu, na Snortu a na logi z ASI třeba. Jo, a jako takhle, a on tak to dokáže jakoby i zabránit tomu, co se má stát, to znamená, jo, prostě ASA něco řekne, prostě ASA a Snort je to samý, jo, a ještě může prostě ten Klamav říct, hele, teďka mě tady přišel takový ošklivý soubor, tak on prostě to na té ASE zakáže a už to v životě nikomu nepošle ten člověk. Jo, prostě takovýhle způsobem by měl ten XDR fungovat, že kombinuje data jak prostě z endpointu, což my nebudeme používat asi něco takového jako v uvozovkách hloupýho jako Klamav, ale vezmeme si Vazuch nebo OSSIM, což jsou takové jakoby sondy do počítače, to vám prostě všechny informace z toho počítače žere, co si nastavíte. Jo, jako to samé, co antivir, akorát, že antivir si to louská u sebe, když to tady tyhle ten OSSIM
původně, tak on vlastně to vezme, zpracuje a pošle někam prostě jako ne do cloudu, ale do nějakého prostě dejme tomu Elastiku nebo do nějaké prostě jakoby databáze a zpracovává to jak na tom klientu, tak potom se to dá korelovat dohromady. Jo, typicky se to posílalo prostě do něčeho, čemu se říkalo SIEM. Tím jsem se dostal k tomu, že ten Extended Detection and Response může být jako nový módní název pro SIEM, protože jo, jako ty data do toho pošlu a pak musím udělat nějaký ten response, to znamená jakoby něco jakoby zakázat. Ve skutečnosti podle mého kamaráda Lorence Pingliho z Gartnera, tak jako jsme se o tom bavili, kolik firem si to takhle nechává udělat, protože nám klienti v Jižní Americe prostě chtěli strašně všechno zakazovat a on říkal good luck with that. Jo, takže asi takhle prostě, jo, zakazovat je jako, jo, pokud jste si 100% jistí, dobře, ale jako obecně něco na základě jedné nějaké detekce, něco zakázat, to prostě všechno se pokazí, jo, přestane jet, jo. Tak. Jo, víme, že to prostě není, ta detekce není dobrá. Pokud to člověk schválí, tak OK, asi jo. Ale pokud to dělá samo, tak to ještě vysvětlím až na potom dalších slidech, ale to je jedno. Jo, potom je tady ta síťová detection and response, případně jako network visibility detection and response, a to je viditelnost do síťového provozu a tam jsou prostě ty klasické IP signatury snort, surikata, prostě se pošlou někam, my tomu to, kam se pošlou, tak říkáme SIEM, protože jako když je máte někde v souboru, tak to asi není úplně to, co chcete. No a co teda jakoby ten SIEM jakoby je hlavně? Je to hlavně jakoby prostě cokoliv. Jo? Když toto XDR by mělo mít definovaný vstupy, nějakým způsobem normalizovaný, aby tomu rozumělo, když to tomu SIEMu to je úplně ukradený. Prostě to žere úplně všecko z cloudu, ze všeho prostě, úplně ho nezajímá, co to je prostě, nepotřebuje žádný schémata, nic, to všechno prostě nechává na nějakých analytikách, jo, prostě tam informace z aut, já nevím, prostě, jo, z čehokoliv, prostě ze semaforů, jo, z business věcí, samozřejmě veškerý síťový provoz, no a nechává to rozhodnutí nakonec potom tady, ne všechny ty informace, ale na dokreslení prostě lidem. Jo, proto se říká, že SIEM žere lidi, respektive žere analytiky a žere prostě bezpečáky, protože jako pokud si koupíte SIEM a nedáte k tomu ty lidi, tak je vám úplně k ničemu, jako úplně totálně, úplně, jako, úplně na nic. Jo, když naopak právě proto vznikly tady ty systémy SOAR, který už sami jakž tak něco dokáží udělat a ty XDR by sami měly třeba fungovat jako antivir. Jo, že mají tady toho klienta, když tam bude prostě nějaký exploit, který je relativně známý, tak prostě mu to nedovolí prostě ty privilegia zvýšit například. Jo, nebo ten počítač dokážou odpojit od sítě, pokud si s tím neví nic víc rady. Jo. Tak a jo, když to ten SIEM jako se takovej, tak prostě tam si musíte udělat, když nastane tato událost, jo, naklikat si tam prostě milion věcí a reaguji na to takto. Jo, to ten XDR by měl mít již jako hotový. Tak a proč teda jakoby SIEM, respektive tohle, tak je, že dospělá organizace chce mít plnou viditelnost nad vším, jo, fakt chceme vidět prostě, když jsme dopravní podnik, jak nám jezdí autobusy, jo, když jsme prostě město, tak jak jsou semafory, jestli nám fungují kamery, jo, prostě tady tyhle ty věci, jak nám jezdí lodě, to tam všechno, je to s tou bezpečností souvisí, když není prostě kybernetická, ale když nám bouchne prostě někde nějaký zásobník, tak to s tou kybernetickou bezpečností taky souvisí, jo, protože jsou tam chytrý senzory a všechno možný. Jo, je to prostě strategický, je to pro compliance, to znamená, abychom stvrdili, že jsme v pořádku, tak tím to dokážeme, že jsme v pořádku. Jo, samozřejmě různý zdroje dávají se dohromady, je možný na nich něco prostě jako dalšího udělat. Tady jsou vlastně, teď nevím, jestli jsem nevynechal slide, není tady prostě ukázaný, jak to jakoby může fungovat. Na začátku přijde USBčko, jo, to vám žádný IPSko nechytne. Otevře se ven nějaký spojení, předpokládám, že jako průměrně zdatný útočník si to otevře na AWSku. Jo, tady tenhle ten command and control server, takže neodfiltrujete nic. Jo, pak se bude snažit ten třetí bod, se bude snažit prostě do nějakého centrálního něčeho prostě lateral movement, jo, prostě jde po firmě, protože váš počítač jako z fotky zvířátek prostě musou k ničemu. Jo, když to tam prostě chytne domén, nový kontroler, jo, já nevím. Vy tak poznáte profesionálního útočníka od začátečníka, tak ten úplně největší začátečník si tam napíše jako man Python.
jo, protože neví, co tam bude fungovat, nebo Python minus V, jo, aby viděl, co je tam za verzi. Když je to středně kvalitní útočník, což neudělá malware, že jo, protože tomu jsem to nějak jako zkusí, jo, středně kvalitní útočník prostě smaže logy na tom počítači, na vysoce kvalitní útočník prostě na úrovni státu smaže obě dvě zálohy logů, jo, což jako funguje prostě, no. Tak, jak vypadají tady ty CMI, tak tady jsem vzal jako trošku starší prostě ArcSight. Tady vidíte prostě všechno možné, co můžete zobrazit. Tady vidíte nějaké jako pohledy na to, no prostě jako, jo, potěžkoště. Ale jako po pár týdnech se v tom člověk naučí docela dobře orientovat. A když už fakt po něčem jde, tak jako ty věci, i když ty logy nemá, jo, i když jsou prostě smazaný třeba i v tom CMU, tak pořád jsou tam nějaké prostě stopy například na té síti, jo, že jako víme, že třeba něco mazal, jo. Tak, další prostě, co je takový jako pokus o SIEM, je Splunk, a ten vás jako nezahlcuje množství informací, jenom tak zbytečně, on vám to dovolí dost dobře prohledat a tak dál, takže jako fakt, když prostě chcete jít do detailu, tak ten Splunk je dobrý, hledá rychle, jo, ale není to prostě úplně, nebo aspoň když jsem ho viděl, protože už taky pár let, tak to nebylo prostě úplně to, co jako bych si představoval, že je to správný. Jo, pak jsou takový jako SIEMy na půl cesty, třeba IBM QRadar, tak ono umí prostě různý věci, jako fakt jako cokoliv, ale musí se to prostě programovat roky. Není to složitý, prostě pustíte si video a pak to tak uděláte, jako, ale jo, není to prostě úplně jako příjemný. Pak jsou tady takový ty klasické logaritmy, a tady máte, že vám to dává nějaký skupiny věcí a vy si vlastně vyberete, čemu se chcete věnovat, a to už je konečně to, k čemu jako přicházím a co říkám už, já nevím, skoro 10 let. Na té bezpečnosti tady z toho monitoringu nikdy to nejde tak, že vyřešíte všecko, jako jestli si myslíte, že vyřešíte všechny události, které máte, tak to nikdy nevyřešíte, ale prostě musíte si vzít vždycky ty věci, kolik toho zvládnete, jako vyřešit za ten den, dejme tomu, nebo na to máte hodinu, nebo 10 minut prostě doma, když se na to podíváte, jo, půl hodiny za týden, tak prostě řešíte, hele, tady prostě, já nevím co, jo, babička tam má prostě nějaký problém s počítačem, tak se prostě jí podíváme na počítač a další počítač se bude řešit prostě až další týden. Jo? Takže musíme si prostě najít to, co je nejhorší teďka v tomhle okamžiku, co představuje největší riziko pro celou tu síť. Jo? Ideálně samozřejmě všem těm nižším rizikům, jako ransomware, tak prostě je jako odstřihnout takovýhle prostě jednoduchý věci, ale jako by ty náročnější věci prostě, jo, skorelovaný mít dohromady a vypíchnout to, co je to důležitý. Tak, chci vám ukázat něco, s čím se dá hrát, jakoby, dejme tomu, doma. Chtěl jsem vám původně ukázat jako Elastic, ale oni se, to jsem zjistil asi ve čtvrtek, prostě z nějakého důvodu se jim nelíbilo, že Amazon jako jim neplatí za to, co oni vyrobili, což jako u open source je docela jako běžný. Tak se prostě nějak soudili a udělali dvě licence a žádná z nich není prostě pořádně open source. Takže říkám, ne, tak půjdu na ten, já jsem si stejně myslel, že ten druhý je lepší, ale pardon, ten open source, že je lepší, ale nečekal jsem to, že prostě nebudou dostávat nový verze z Elasticu. No tak jako uvidíme, jak to bude fungovat. Je to klasicky, jo, je tam search a dashboards jako search a Kibana. Jenom tak prostě, není to úplně to stejný, prostě je to Elastic, co není Elastic, jo. I když nechápu, jak to teda mohl udělat, protože ten Lucene je Apache license, já vím, že ona je taková jako málo restriktivní, takže si můžu dělat, co chcou, ale to je jedno. Přidána bezpečnost, jo, to, co normálně se licencuje, zpracování událostí v reálném času, umělá inteligence, jo, a pak tady ty dashboardy, přidružený projekty. Tak, jak to rozběhnu? Já jsem tady vám nachystal jeden Docker Compose, aby, kdybyste chtěli, tak jak budete chtít, protože to je jako fakt šílený, já sám jsem zjišťoval 3 hodiny, jak to rozběhnout, prostě aby to fungovalo jako na první dobrou. No ne, fakt, jako proto tady mám, jo, Docker System Prune minus A, jo, to nedělám úplně moc často. To znamená, všechno, co mám z Dockeru, tak prostě nechci. Takže, jo, tak každopádně tam ten je tam ta výhoda ještě, že protože zase mě zlobila security, tak jsem tady smazal všechnu security, jo, takže to je HTTP a bez SSL, ale jo, tím, že to je to rozšíření toho AWS, tak tím, že ten plugin nepoužívám, tak je to prostě použitelnější prostě na vývoj dalších pluginů teda.
Tak, jak to vypadá, prostě zase dashboardy, jo, to je P1, prostě to se to snaží ukázat, kolik mám dat, jo, jakože že všecko vidím, dobře. Jo, není tam nikde, jo, z toho, co mám vypíchnout, jo, tady prostě, když vidíte tak dobře, no tak jako, jo, tak jasně, že nejvíc toho mám v Číně, jo, a prostě to bude komunikovat, já nevím, z Indií prostě, no, tak jako super, jo, tak co s tím chcete dělat, jo. Jako, jo, hezký, super, prostě demo, paráda, tak. Jo? Ve skutečnosti, co budete dělat, tak budete se prostě věnovat tady takovýmhle screenům, kde tam je dobrý to, co jsem tady ukázal, že mám tady ty tagy, já mám tady error, že to prostě nějaká chyba se tam stala a že tady mám prostě security error, jo? Tak už to mám otagovaný, nějakým způsobem dokážu to prostě díky těm watcherům prostě nějakým způsobem jakoby olabelovat. Jo? Tady toto je fakt jako hloupý, ale ukážu vám, jak to dělat chytřejš, až teda, moment, já se ještě 16, to je dobrý. Jo, proto jsem udělal ještě teda tady, to je takový slide, který nepatří nikam, ani na začátek, ani na konec, tak jsem ho dal prostřed. Zamyšlení nad otevřeným software, jako open source, prostě security softwarem. Jo, první je, proč jako ho používat v produkci, to znamená v těch velkých firmách, kam dodává Cisco, jako, jo, jako nepoužívat prostě, všichni říkají nepoužívat. Jo, a věřte mě, jako fakt nepoužívat. Jo. Teďka jsem tady to dvakrát restartoval a jeden z těch shardů, co tam je, tam jich je 16, a jeden z těch mě odešel, takže nemám prostě, oni byli ty naštěstí data byly neklonovaný, ale jenom tím vypínáním prostě tak ten shard se označil červený a už ty data nemám. Jo. Jsou to jako data za půl dne, to nevadí, ale prostě tak. No. Tak, jak dobře to detekuje malware? Jo? Spíš jako blbě oproti těm komerčním věcem. Jo? Není to úplně... důvod je to, že to má prostě spoustu false pozitivů. Třeba když jsem se díval tady do Klamavu, tak Klamav má, já nevím, 100 false pozitivů, když to prostě obyčejný antivir, který dostanete, já nevím, jo, AVGčko, Avast, jo, Asset, tak oni mají třeba 10 000 false pozitivů. Ten Microsoft, když udělá každou aktualizaci, tak on jim to pošle týden, 14 dní napřed, všechny ty soubory, oni si z toho udělají ty otisky, prostě ty heše, jo, a všechno to zafalsifikují, protože všechny ty systémové soubory by jim hlásili, že tam je vir, všechny, do jednoho prostě. Jo. Takhle odstavili třeba celou Indii, protože jim neposlali verzi pro Indii, jo, tak já nevím, co to bylo, ale prostě nešel nainstalovat počítač bez obnovy, jo, tak prostě všechny počítače v Indii prostě tady s těmahle antivirama, tak prostě jako přestali startovat, jo. Protože jim chyběl, jo, to tak prostě je. No a ten, jakoby ten Klamav tohle nemá, že jo. Prostě to tam není, no. Tak, pak jsou komunitní pravidla, říkáte si, dobrý, to zadarmo, třeba u Surikata Snor, tak to chodí e-mailama různě, jo, další prostě chodí po Twitteru, jo, nebo já nevím, jo, prostě je to takové jako šílený zdroje, ale jako fungujou, jenomže, jo, než to někdo zpracuje a udělá tak, aby, protože jo, chytl jsem to super, no a zase chytnu 100 dalších věcí, které prostě nejsou úplně super a které jako chci používat, jo. Že než se to odladí, tak prostě ty komerční firmy, kde mají prostě jakoby hromadu otroků, který to fakt jako udělají dobře, tak jsou prostě mnohem lepší než nějaký prostě člověk, hele, mě to baví, chytl jsem to, jo, takže prostě ty komunitní pravidla, když potom dáváte jakoby do produkce, tak často jich prostě půlku minimálně povypínáte, protože jako to fakt jako nechcete furt tam ukazovat strašně blbosti. Jo? Registrovaná pravidla třeba u Snortu jsou jako 14 dní stará, no tak to jako, jo, já nevím, no prostě záleží, no, jako do banky bych to fakt nechtěl, jo, jako prostě to vím, že tam mám veškerý malware potom, ale až za 14 dnů, no. Tak. No a potom jakoby pravidla, že některý, já nevím, třeba CMI, tak v minulosti zjistili, že hele, ten program je open source, ale ty data já pořád vyrábím nový, takže chci aspoň, aby ty zákazníci platili za ty zdroje těch, jak tady říká IOC, jo, indikátorů kompromisu, to jsou IPčka, domény, hashe souboru, jo, takové věci, tak prostě za tohle to se platí, jo, a jo, data z honeypotů a takové různé věci. Takže teďka je tam druhá otázka, jestli je OpenSearch CM, jo, kde to tady vidíme na tom kvadrantu od Gartnera jako nikde. Jo. Vidíme tady Elastic, ale to není ten open sourceový Elastic. To je ten kupovaný, který má všechny ty data, které do něho jdou, je někde v cloudu, někdo se o něho stará, ale ne ten, který si prostě nainstalujete prostě jako holátko. Ten by nebyl, vůbec by se nevlezl tak na tu mapu. Jo, to by bylo někde prostě tady. A tento kvadrant, tak o tom Anton Čuvakin říká jako kvadrant nemám rád Gartner. Jo. Takže to prostě, takže jo, samozřejmě, že to CM není, jo. Ale jde teďka udělat, jak to z toho udělat, prostě jak z toho udělat, buď to CM, nebo to XDR-ko, jo.
Samozřejmě, že i jiný out-of-box systémy jako Splunk tak taky nejsou. To je prostě... Antivir nainstalujete, jo, on se zaktualizuje a jede. Jo, si jen nainstalujete, rok do toho rypáte a nejede. Jo, asi takhle. Jako fakt to tak prostě je. Jako on se zlepšuje, ale prostě nejede. Potřebujete, co potřebujete? Od začátku jsou nějaké pořádné detekční pravidla, jo, případně korelační. Samozřejmě, že zhruba, já nevím, dejme tomu 90% těch pravidel jste schopni jakoby někde vzít, jo? Někde prostě někdo je jiný vyrobí, protože jo, jsou velice podobný, jsou založeny na chování, že nejsou specifický pro některý malware. Tak, teďka vám chci ukázat ještě, aby než se vrhneme na ty Sigma signatury, jak je to prostě v tom světě těch signatur. Ukážu vám antivirový, souborový, síťový a nějaký pokus o logy. Tak, teďka prvně začínáme tím klamavem, protože to si každý může podívat na to, co tam chodí. Není to úplně jako pěkně čitelný, musíte vlastně z toho souboru odstranit prvních 512 bajtů, pak to udělat targz, pak je všechny udělat ta práva, abyste to mohli číst, rozbalit a na něco se musí použít SigTool. Pak zjistíte, jak to vypadá, prostě tady nahoře je takhle uvedený, jako jak vypadá ten název toho, název toho, já nevím, malwareu, prostě tady je nějaký banking malware. Jo, a pak se on se tady ten, buď to ten název, nebo ten SID, jo, ten identifikátor, nebo něco z toho, nějaká kombinace, se tam jako náhodně vyskytuje v těch datech, tak je taky vtipný, takže musíte si vždycky vzít ten rozklíčovací soubor a podívat se, co to je. Takže když jsem hledal ZUSy, tak jsem to nějak našel a pak už jsem se na to vykašlal, protože to nemá význam, to furt jako ty čísla se pořád mění. Jo. Takže co on má? Má certifikáty, to znamená, pokud jo, někde je nějaký špatný, tak vám to řekne, rozpozná typ souboru, klasika, má ten allow list, to jsou ty false positivy, ale tam je toho tak strašně málo, je tam de facto jenom třeba hash souboru a signatura, jo, například, jo, že tady takovýmhle způsobem. Pak má signatury založené na hashi, znamená hash souboru, název prostě malwareu. Pak má založený na obsahu, to jsou různý ty PCRE, což je jakoby Python regular expression něco výpočet, jo, aby to rychlejš prostě našlo ty substringy, které tam má hledat. Jo, tady ty hexa řetězce prakticky. Pak jsou tam YARA pravidla, jo, ty jsou na dalším slajdu. Pak jsou phishingové signatury. Včera byla phishingová kampaň na českou spořitelnu a to vypadá tak, že když dostanete v e-mailu e-mail, který vypadá jako české spořitelny, tak tam prostě bude link, který bude ukazovat na českou spořitelnu, ale bude v něm prostě odkaz na nějaká česká spořitelna .tanzánie, jo? Jo, nebo něco takového, prostě něco jiného. A takhle oni poznávají ten phishing. Plus tam jsou ještě nějaké pravidla, protože takový šikovní lidé, jako prostě někteří samozřejmě využívají jaké služby, jako polský Allegro a tak, takže oni to dělají schválně, sice to vypadá, že jim jdete tam, ono si to pak přesměrují, ale jde to přes nějakou jinou službu, nebo přes nějakou takovou tu, jak zaznamenává, jestli na to kliknete a takhle. Jo. Že to není prostě klasický odkaz, jo, lomeno internet banking, ale někde prostě něco tak šíleného. Tak, potom jsou tam signatory bytecodu, to je podobný se snortem a to de facto napíšete v C-čku funkci a přeložíte do nějakého mezikódu, ono pustit, jo. To jako, já taky se to nějak prostě dá se tam podívat, co to je, ale to už jsem na to neměl náladu. Jo, signatury metadat kontejneru, například, že tam je soubor, který se jmenuje order pdf, pak má tady jako pár mezer, jo, a na konci exe. Jo, takže abyste to jako neviděli, no tak to exe, tak to fakt jako schoval dobře. Tak, jo, pak jsou tam hesla archivu 1.24, takové věci. Tak, YARA, kdo používá YARU? Kde jste to viděli někde? Aha, tak to jsem teda tomu měl věnovat víc, protože tohle je jako totálně zásadní věc. Je to, jestli znáte VirusTotal, ti, kteří prostě mají všechny možné viry, tam se vždycky podíváte, že pošlete jim soubor, oni tam mají 40, 50, 60 antivirů, oni to projdou, ukáže vám to, jestli to OK, nebo stránku takhle zobrazí, tak oni si řekli, hele, my ten soubor nemáme jak popsat, tak si vytvořili prostě YARU, a jak se tomu říká, jako prostě YARA. A to vlastně má tady, nahoře je název prostě souboru, pardon, jako souboru. Ano, souboru, ale název prostě toho malwareu, to je tady ten název toho pravidla a je tam potom, že to dědí od bankovního nějakého malwareu prostě. Jo, vidíte nějaký ty metainformace, je tam description, abyste viděli, this is an example, bude ten ZUSy, Windows 32, blablabla. Jo, threat level, to je prostě, jak moc si myslíme, že to je velký strašák a jestli je jako in the wild, to znamená, jestli jako prostě je ta
kampaň prostě, je to kampaň, no. A nebo to už není kampaň. Tak, pak tady jsou například jako stringy, to znamená, tam můžou být hexa nebo prostě něco jako textového, záleží, jestli je to skompilovaný nebo není. A pak tady máte nějaký podmínky, tam můžou dělat kdeco, prostě najdíte tohle, pak najdíte tohle, může tam být nějaký skok, může tam být nějaká instrukce, je to prostě složitější, kdybych si to nachystal líp, tak jsem to měl lepší. Ale zhruba to vypadá takhle a jde o to, prostě, že vy můžete si použít nějaký. Tady, když se podíváte Osam Jára, tak jako já jsem to viděl a říkám, je ono fakt jako to je dobrý. Jo, je tam asi tak 1000 milionů odkazů prostě, co to všechno dokáže, jo, dokáže vám skladovat počítače, sítě, prostě cokoliv, jo, prostě všichni používají Járu. Jo, tady takhle, jo, ty prostě vám to zjistí, co to je za malware. A používají to úplně všechny antivirové firmy, úplně všechny, jako prostě. Tak. Jo, když si tady dáte prostě jako tady nějakou, jo, že se malware jmenuje Dummy, tak můžete ho pustit a on vám řekne, jestli je Dummy nebo není. Tady vám řekne, že je, že to je ten Dummy zavirovaný. To je takový správný turningu stroj tohle. Tak. Jo, ale jenom abyste viděli, jak se to používá, že si napíšete pravidlo, takhle vyzkoušíte. Tak. Pak jsou pravidla snortu a surikaty. A ty jsou vlastně jako způsobí na síti, znamená, máte nějaký zdroj, nějaký cíl, prostě, a když jsou tam nějaké další věci, případně něco zkompilovaného, jo, nebo nějaký obsah toho, tady to, co jsem ukázal, tak je podle mě, že se vám někdo zvenku připojuje, jo, external net, internal net na 25 port, to je SMTP, nešifrovaný protokol, prostě pro vás na odesílání pošty, když se tam připojí někdo zvenku, tak je to úplně jedno, co tam detekujete, co tam k tomu jde, prostě fakt to dělat nemá, jo. Prostě to je blbost vaše. Tak, pak je tady Sagan, který jako má jako dobrý pravidla, nejsou úplně moc inteligentní, ale jsou dobrý pravidla na zpracování logů a vychází ze surikaty, jo, a i ten kód prostě je taky podobný. Já jsem tady to pravidlo vlastně změnil, že jsem dal alert jako zdroj any, protože oni tam dali external, tady bylo external net a ten external net se jako ve vnitřku v tom systému jako přepíše na any. No tak jako vidíte, že to prostě nedává moc smysl, jo. Tady to vlastně to řekne, hele, najdíte mě, že dochází místo na disku, jo. To jako prostě najde v tom logu. To by asi jako stačilo tady k této informaci. Tak a teďka jsme už konečně u Sigmy, čas máme ještě schopný. Takže je to prostě standardní otevřený formát, tak jak je ten Jára, prostě na těch milion antivirů prostě a různých věcí, tak prostě udělali tady tu Sigmu. K tomu udělali prostě další nějaký projekty, třeba PySigma a takový věcí, protože každý ten systém, každý ten SIEM je jiný a každý trošku používá jiný pravidla, takže když napíšete jeden soubor, tak si pustíte tady ten PySigma a ono vám to vlastně udělá to pravidlo do toho vašeho SIEMu. To je prostě, jo, komerčního nebo open source, je prostě to všechny. Jo. Tak, asi use case jsou jasný, prostě chceme prostě sdílet, jo, tady ty SIEMový pravidla, jo? Nebo pravidla těch logů, jo? A tady těch dalších věcí, jo? Dokážeme je vyměňovat, dokážeme je přibalit k softwaru a jo, nemusím navždycky zůstat prostě s jedním providerem, jo? Můžu teoreticky prostě pravidla, které si napíšu, já si je napíšu v tom SIEMu, protože to jako fakt dělá jako ten analytik, tak si je napíše a dokáže je prostě předat jako do dalšího systému, jo? Když se rozhodne, že ten jeho prostě starý je k ničemu. Jo? Takže jsou tam prostě pravidla, formát a konvertory. Jo, do čeho možného? Proč to je prostě? Protože je tam vlastně v té aplikační vrstvě je prostě toho strašně moc a je to prostě šílený. Nebyla žádná směna mezi vendory, ti si to jenom kradli, jo, a proto to schovávali, protože to bylo ukradený, že? Tak. Takže co je formát Sigma? Je to založený na YAMLu, ne jako Jára, který je YAML prostě s nějakýma závorkama. Jo. Pak jsou tam prostě scope, tak které zdroje jsou relevantní, já nevím, Windows log nebo naopak, jo, nějaké síťové věci, indikátory, tak tam to vám ukážu, to pochopíte, prostě klíč hodnota, seznam a nebo hodnota, logické podmínky, kde co, metadata, to jsou zajímavé věci, jo, můžete si k tomu prostě připojit ty tagy, jo, co to dává a ty tagy jsou prostě organizovaný teďka takovým standardním inteligentním způsobem. Jo, v současné době je tam zhruba 2400 pravidel, mně se povedlo dostat ještě asi dalších 1000, tak jako jo, nějakým zjišťováním, takže dejme tomu, že tak nějakých 3000 pravidel a potom ten konverzní nástroj se jmenuje Sigmak
a pak je tam ještě jeden. Takže ups. Takže teďka to vezmu velice jednoduše. Nahoře jsou metadata, tak jak měli tam, a vidíte, že to je povinný jako název, jako fakt chcete. Jo? Potom je tady ten log source, ten je jako potřeba, ale nemusíte tam nic vyplňovat. Jo? Do toho log source prostě to tam jako řeknete, že to je prostě nějaký zdroj. Samozřejmě, když jako tam dáte něco, jo, nevím, třeba bude něco out of memory, tak to bude dělat spoustu false pozitivů, protože to může být out of memory nějakého malování. Jo? Že prostě musím si zalokovat víc větší obrázek. Tak. Další prostě jsou ta detekce, jak to by vydetekuju. To znamená, mám tady event ID, prostě jo, to je něco, co je v tom sysmonu, a jednička je prostě nějaký info nebo něco, já si to přesně nepamatuju. Pak je tam prostě parent image, to je ten proces, který to spouští, to znamená HTTPD. Pak je tam image, to znamená, kam to spouští, co tam jakoby... Jo, kam to dává, a tady prostě to bude, že to bude, nejspíš to najdu na command line. Jo, není to, že to jako musí být vždycky, a false positive, no tak někdy se to může stát, ale je to průšvih. Jo. Tady vidíte ty, které jsou tam prostě, ty pole, které jsou tam povinný. Tady ukážu další příklady, tady jsou tagy. Na konci vám ukážu prostě, jak se to správně taguje podle takového jako už mezinárodně, dejme tomu, uznaného standardu. A jde o to, že prostě si řeknu, hele, je to nějaká taktika, je to defense evasion, to znamená vyhýbám se útoku, a execution, to znamená jako jo, včil do toho valím, prostě teď to uším. Jo, pak jsou tam další podmínky, můžete si dát jakoby selection, to znamená, je to tady ten randll, ale nejsou to na vnitřní síť, takže když mě ten randll někde prohledává vnitřní síť, tak to není takový průšvih, jako když mě prostě posílá data ven. Jo, asi tak. Tady jsem potom chtěl ukázat jenom, že možná tady je to vysoko, že jdou udělat ty korelace, jakoby je taky grubá a takhle, že jo, nemusíte mít prostě každou minutu 50 stejných eventů, jo, že vám to prostě zanalyzuje, tady to je zrovna, že se tam jakoby tři uživatelé nebo víc než tři uživatelé přihlásí za den nebo za hodinu, jo, tak je to taky divný. Prostě, jo, když se zkouší, tak se zkouší prostě, jo, a tím to poznáte. Tady to druhý, nevím, proč jsem tady dal, jo, to je, protože jsem chtěl ukázat, že když jdou tady ty who am I, jo, net user, command, když to jde po síti, jo, když to vidíte v URL, no tak to taky není úplně ono, jo, tak jenom vidíte, kde se to, nebo na kterých všech místech se dají sbírat pravidla. Pak jsem tady vzal nějaký skutečně užitečný pravidlo, jo, abyste viděli, tak je to, co zpracovává z toho klamavu ty jeho zprávy. Jo. Mně to je jedno, ať si tam dělá, co chce ten klamav, ale když nám posílá potom to, že našel prostě Trojan, jo, tak to je ta informace, kterou chci. Jo. A to, že jaký Trojan a takhle, tak to si pak najdu, co to je zač, jo, že ho tam zablokoval, to si prostě najdu v té zprávě, ale chci vidět, že mě prostě našel Trojan. Jo, prostě nevím, jo, je to nějaký počítač prostě tyčky z třetího kolena. Jo? Jako v životě jsem ten počítač neviděl, ale tady ho mám na to sjemu a svítí mě tam prostě, hele, našel jsem Trojan. Jo? A znamená to, že mě prostě komunikuje se světem, prostě počítač jako dělá, si to chce, nebo co někdo chce. Jo? A je to tady prostě, jo, resource development, no to si nejsem jistý, ale jako jo, no prostě, že si přivlastnil počítač. Tady jsem potom ukázal, jo, LSASS. To je nějaký Microsoftí security lokální subsystém, který vlastně dokáže ovládat nějaký práva na čtení psaní, a když vlastně ho nějaký systém přinutí k tomu, aby mu dal tady grant access, jo, na jiný proces, typicky prostě Mimikatz funguje tak, že vám prostě někde nějakým způsobem, jo, to má asi 10-20 způsobů, vám někde zjeví prostě admin heslo. Jo? Někdy to je jenom, když je přihlášený admin, někdy to zvládne bez toho, nebo hash, nebo něčeho takového. Asi to ještě funguje, ale to ty Izraelci umí prostě takovýhle finty udělat. No tak prostě těch 10 věcí si tady prostě na to si napíšu pravidla a dostanu je. A teďka jak? Tady, když si napíšu takhle pravidlo, tak jak to potom najdu? Jo? Tak já jsem tady napsal pro ten Elastic nebo pro ten OpenSearch, tak jsem tady napsal, vezmu si tady ten Sigma C, to znamená ten Sigma konektor, minus config YAML, to je špatný config schválně, ale to je jedno. Jo? Chci tady mít Elastic Query, jo? A nějaký tady prostě to pravidlo YAML, prostě to pravidlo se jmenuje Sysmon Mimikatz Detection Loss Assess YAML, a on mě vlastně vydá Event ID 10, to je něco z tom syslogu, jakoby, já nevím přesně, co to je, ale je to něco, je tak jako bacha na to. Potom je tam target image, že jo, že to je tady tenhle ten exáč.
a že mě tady dává granted access tady s těma těma právama. Jo, a to tak jako prostě funguje. Může to být samozřejmě false positive, ale dejme tomu, že tihle lidi je nikdy neviděli. V skutečnosti, když to použijete v praxi, tak je vždycky jako uvidíte. Jo. Proto je dobrý si tam potom podívat na další. Tak, paráda, 10 minut. Jak si s tím hrát prostě? Ten konvertor, co jsem vám ukazoval, funguje tady na tady tyhle ty všechny možný CMy, XDRK, já nevím, cokoliv. Jo, tam, ještě jich tam půlka není, jo, na to, co to funguje. Protože jako já jsem nějaký pořádně aktuální seznam jako nenašel, ale tady jsem si udělal print screen. Takže jestli to chcete zkusit prostě se starým Elastikem, já jsem si to netroufal, tady ten starý, toto funguje, toto jde docela dobře, jenom jsem si netroufal s tím starým Elastikem prostě tady něco, když vím, že to je ta špatná licence, abyste tady po mně neházeli boty. Jo? Takže si to vyzkoušete sami. Já jsem to zkoušel asi před 2 rokama, fungovalo to docela dobře. Je tam vlastně, když se podíváte, to je od toho člověka Tomáš, Tomas Packet, on je z Kolína, očividně. Dělal tady ty Sigma pravidla a ještě tam má ten Sigma workshop, takže si to můžete jako zkusit, má tam řešení. Jo? Jako, je to dobře. Tohle. Pak je tam druhá věc je, když neumíte ty pravidla ze začátku dělat, tak si stáhněte Docker například tady toho Sigma UI, jo, a to vlastně vám to dokáže to naklikat, protože tam jako nikdo si nepamatuje ty hodnoty, když bych vám je tady ukázal, tak je to pek ničemu, jo, takže ono tady jsou přesně v boxíkách a dokáže to vás to nějak jako navést a plus to ještě, jakoby, jo, můžete si to prostě zautomatizovat, takže to vyzkoušíte si, jestli vám to ten log jakoby prostě zpracuje nebo nespracuje. Jo, on má je to, pustíte ten Sigma. Tak, pak jsou tady další nástroje. Kolik mám času? Já když tak to nechám nakonec, úplně vám je ukážu potom. První je, jakoby jsou dvě firmy, které kromě tady těch lidí jsou navázané na tady ty Sigma pravidla. První je SOC Prime. SOC je Security Operation Center. Jo, to jsou takoví ti analytici, kteří na to prostě sedí a ví, kolik prostě času a peněz je to stojí do toho čučet, takže jako fakt se jim to vyplatí prostě to nějak zautomatizovat. Takže naprosto chápu, proč zadarmo do toho investují peníze, protože to se jim vrátí prostě 100x všecko. Jo. Druhá, jo, a ta zároveň má tady ty transformátory, ten Uncoder a jo, toto je jejich a to používá ten Sigma C. Pak je tam jo, nějaký třeba do Vazuhu konverter, protože do a z Vazu tady ty OSek mají prostě spoustu užitečných pravidel. Já jsem vám to možná neukázal, ale tam někde nějaký bylo zrovna to z toho klamavu, myslím, bylo sebraný z toho OSeku. Jo? Takže on si prostě jo, hlídá i ten OSek si hlídá ten klamav například, nebo další antiviry. Jo, pak jsou tady eventu Sigma, to znamená přímo z, jo, najdu si Windowskový log, vyexportuju do XML a on z něho udělá prostě to pravidlo, takže na tom ani nemusíte přemýšlet nějak jako, jo, pak zjistíte, co to dělá za false positive, trošku to upravíte samozřejmě, ale jo. Pak je tady ten druhá firma je Nextron, která se tomu věnuje a ten dělají prostě, nevím, jestli to je úplně zadarmo, ale každopádně že si můžete tady těma vašima pravidlama, který si vytvoříte, třeba oskenovat celý počítač. Jo? Může tam být jako další věci, ono to umí trošku víc. Pak jsou tam spousta věcí na Splunk a na tady ty věci, které jsem si dřív myslel, že jsou open source, ale tak úplně nejsou. Jo? To stejně jak ten Elastic, prostě on dělá všechno možné pro to, abyste to jako open source nikdy nemohli použít. Jo? Proto jako se tomu nedá jako nic věřit. Tak řekli jsme si, jako co to je ten CM a tady ty zkratky, co to je open search. Jo, ta implementace nějaká, jakž takž open sourceová, nebo relativně dobře už, jak vypadají jiné signatury, jak vypadají ty Sigma signatury na ty logy, tam mělo být, jak si s tím dá hrát, a pak jakože, jestli je to vše. No ale tak jako je to otázka, jestli je to vše, já myslím, že nám chybí to nejdůležitější, a to nejdůležitější je to, jak to prostě zautomatizovat. Abychom jako, sice si to můžeme napsat ty pravidla ručně, jo, a můžeme si je pouštět a hledat ručně, ale prostě to není ten jako cíl tady tohohle toho celého jako cvičení, nebo jak bych to řekl. Jo? Takže mám MISP. MISP je původně asi Malware Information Sharing Platform, teď už tomu říkají úplně nějak jinak, ale je to jedno, je to to samý. Jo? Je prostě snaží se tam sdílet indikátory těch kompromisů, ať už jsou to prostě
já nevím, jo, soubory, jo, zároveň tam sdílí prostě, jo, já nevím, která skupina to provedla, jo, jak moc jsou zlí a podle toho, jestli se jmenou medvěd nebo panda, jo, nebo takhle. Takže je to moc hezký, takže pak jako vidíte, jo, kam až to vane. Každopádně buď to Sigma I, anebo je tam přímo MISP tu Sigma, jo, že jsou dva možnosti, toto jsem neodkazoval, ten Sigma I, protože ten jsem nikdy neskoušel a nevím, jestli jak moc je to podporovaný, ale jako víme, že to funguje. Připojíte se k tomu MISPu, já nevím, jo, někam prostě do NATO nebo do Evropy nebo prostě kam vám povolí, jo. A to samozřejmě to vytvoří na základě těch, já nevím, různých IP adres prostě a těchto věcí vám to vytvoří tady ty Sigma pravidla, vy si je zkompilujete do toho vašeho Elastiku, žerete data a ono vám to hlásí. Prostě to samé, co to těm Lucemburčanům hlásí. Jo? A jedno, jaký máte prostě systém, tam je zase jedno, čím to vytvořili, jestli to hledali prostě ve Wireshárku, jo, nebo jak prostě TPFUK, jo, prostě nějakým způsobem, tak jako doufáme, že by to mohlo jako být. A důležitý je to, jak jsme řekli, ty tagy, jo, to, co potřebujete jak doma, tak prostě ve firmě, prostě abyste na to nemuseli čučet od rána do večera, jo, tak se prostě podíváte, až se vám tam objeví nějaký tag. A jaký ty tagy jsou? Tak jmenuje se to, abych to řekl správně, taktiky, techniky a nějaká jako běžná znalost nebo něco takového. Jo? Taktiky jsou ty základní nahoře. Jo? První je rekon, to znamená, jakoby já se dívám po síti, najdu si vás v rejstříku, v obchodním třeba nebo někde. Jo? Druhý je resource development, jako řeknu si, hele, vy tam máte, já nevím, prostě Cisco a no, není prostě 3 roky zaktualizovaný, tak se prostě podívám, kde mě to, já nevím, nějakým Metasploitu, kde mě to prostě jako, myslím si, že bude fungovat, že si něco nachystám, pak dám initial access, tak jako ping of dead neexistuje, no, tak něco prostě budu zkoušet, proto je to dobře pokrytý, jo? Typicky prostě klasicky je, pošle se e-mail, jo, tady s něčím takovým, jo, přes firewall se dostat to prostě, to jako blbý. Pak je tam to execution, to znamená, že si to jako něco spustím, jo, aby ten počítač byl napadený. Když ho napadnu, tak chci, jako to jak se sexem, jo, prostě jako když už to penetruju, tak už tam chci zůstat, prostě, jo. Jo, tak to je ta persistence, takže si vytvořím nějakou vazbu, prostě, jo, koupím bodičky, jo, a tak dále. Neříkám, že třeba ten initial access může být jako, tady ti posílám hezký bodičky, koukni se, jsou ve slevě, jo, je to úplně to samé, pořád. Tak. Pak je tam nějaká ta eskalace těch privilegií, jo, tomu se říká, že s manželkou 1.0 přichází tchyně verze 2.0, jo, to znamená, my se snažíme prostě laterálním pohybem po celé té síti zjistit, samozřejmě, když to bude u vašeho dědy, tak jako to je jedno, ale prostě pokud to bude na ministerstvu, tak jako víme, po čem jdou. Tak. Pak se samozřejmě snaží vyhnout té detekci, jo, jako vy vidíte, že už je máme někde v nějakým CMu, prostě jako je tam vidíme, jo, to když už tam dělají privilege escalation, tak to už je jasný, prostě to už tomu se nedá vyhnout, jo, aby jsme je viděli, ale oni to neví, že je vidíme, protože to jako se nechlubíme tím, že máme prostě nějaký systém, který je vidí, tak se nám snaží vyhnout, no, smažou logy, no a tím si potvrdíme, že tam jsou, jo, tak. Pak jsou tady credential access, to znamená, jo, kradou další hesla, jo, já nevím, cokoliv. Zkouší prostě po síti, jo, zase naopak je tam zpátky ten recon, ale vnitřní už potom, jo, lateral movement prostě po síti, jo, všecko možné se snaží zjistit. Sbírají data, všechny databáze, přístupy, všechno. Command and control, to už může být někde tam na začátku, to je to, že vlastně říkáme, hele, tady odstav, já nevím, jo, prostě. Jo, naštvali mě, prostě našli mě, tak jim odstav prostě výrobu. Jo, takovýmhle způsobem, případně to je cokoliv, jo, tím command and control se řídí celý ten proces, jo, ať je to i v obyčejným malware, ale mě už to nemusí být. Útoky, exfiltration, kradu data, impact, jo, prostě, jako boom, jo. Jasně, 44. Tak, vám děkuji za pozornost a jestli máte nějaké otázky, tak jsem tady, jo, vidíte, že se to dá použít i pro ty menší firmy a takové věci, že to je nějakým způsobem jako automatizovaný. Není to úplně jednoduchý nastavit a tak, ale 45, děkuji. Máme 5 minut na otázky, tak se nebojte ptát. Vypadá to, že to bylo hodně takové speciální téma, že se není skoro ptát. A tak já myslím, že jsem to vysvětlil nakonec, protože jsem třikrát předělával tu prezentaci. Tak co, někdo něco?
tak ArcSight jako je v principu jako prostě docela slušný SIEM. Jo. Tam vlastně jde o to prostě přidat nějakou tu informaci o tom, hele, na tohle se podívej, první, tohle je důležitý. Znamená tam, když je tam prostě ten způsob té dopravy, tak tam vlastně se, jo, naklikají prostě nějaký pravidla, jo, nechci vidět tenhle string, jo, tak to typicky to, co se tam dá naklikat v tom ujíčku, tak tady se to prostě importuje z tohohle a mám hnedka 2500 pravidla. Já nevím, kolik jich je teďka v ArcSightu, ale bylo i tam 100 třeba, jo, což bylo, nebo 200 možná, já nevím, jo. Jo, tak nějaký prostě jako relativně směšný množství. Jo, ještě tady i tady u těch Sigma bylo 300 ještě před 2 rokama, jo. Ale už jako díky tomu, že se to sdílí, jo, tak je prostě jednoduchý to pozbírat a jako funguje to teďka jakoby, co vím, tak to funguje jako skoro líp než komerční věci, ale ne jako úplně samozřejmě, jo. Protože to má spoustu pozitivů, takže se musíte se na to podívat. Pořád ještě to je. Jako, no, zatím to nekoupilo Cisco, asi takhle bych to řekl. Když to pak koupí Cisco, tak se to trošku zlepší a oni si z toho udělají prostě něco pořád. Je to odpověď? Jo, jo. Jestli už nikdy nic nemá, tak vás tady nebudeme držet. Ano, jo. Jo, ještě jsem si říkal, že vám něco můžu ukázat, ale jako nemusím, jo. Tady jsou konvertory prostě, jak to vypadá potom, že si najdu ty tagy, to bolí prostě. Jo. Jo, tak to už si vyzkoušíte sami, to už není složitý. Můžete si pohrát, protože jste viděli. Ne. Kdyby něco, tak určitě asi můžete kontaktovat. Jo, však na pivě se uvidíme. Jo, na pivě se uvidíme. Nezapomeňte o čas přijít. Tak jo, děkujeme.